Minimax uvádí. Slečna Mallardová zasahuje. Rikšou za hororem. Řídíte rikšu úžasně, Lee. Měl jste pravdu, tohle je skvělý způsob, jak vidět Hongkong. Vzrušující. Takhle zblízka jsem dračí tanec neviděl. Nejsme daleko od hotelu, tetičko. Co kdybychom se zastavili na oběd? Pokud nám tedy po této jízdě bude vůbec chutnat. Vzal byste nás, prosím, do našeho hotelu, Lee, a také trochu zpomalte. Nechceme přece před jídlem podráždit Villardu v žaludek. Samozřejmě, slečno Mallardová. To je lepší. Jeli jsme tak rychle, že je zázrak, že se nic nestalo. Co by se mohlo stát? Lee je velice schopný řidič. Procestoval jsem Hongkong vyšší rychlostí než jakýkoliv jiný řidič a moje rikša nikdy nebyla součástí nehody. No to je příšerné, někoho jsme srazili. Bože můj, jste zraněný? Jsem v pořádku, jen se mi trochu točí hlava z toho nárazu. Nechápu, co se stalo. Nikdy jsem neměl nehodu. Nikdy. To je strašné. Na to vůbec nemyslete, příteli. Ta nehoda byla jenom moje vina. Zapomněl jsem se rozhlédnout před přecházením ulice a je to jen malá boule na kebulce. Jak trapné. Pomůžeme vám stát. Já vás znám. Jste slečna Mallardová, ta slavná kachtektivka. Ano. A toto je můj synovec, inspektor Villard Kachňák ze švýcarské policie. Já jsem maršál Gedwall, kapitán námořnictva ve výslužbě. Bydlím ve stejném hotelu jako vy. Doufal jsem, že vás potkám, ale ne takhle. Těší mě, kapitáne Gedwalle. Dobrá, proč to zdržení? Ale vy jste slečna Mallardová, ta slavná kachtektivka. Jsem strážník Pintail, k vašim službám. Děkuji vám, strážníku Pintaile. Stala se zde nehoda. Naše rikša narazila do kapitána Gedwalla. Uhodil se do hlavy. Potřebujete lékaře? Ne, jsem úplně v pořádku. Někdo vyvěsil v přístavu modrou výstražnou vlajku, která varuje před blížícím se tajfunem. Trajekty byly zastaveny a lidé se utíkají ukrýt. Ale je to falešný poplach. Strážník Pintail zde. Co? Jedu rovnou tam. Je to tak, jak řekl on. Někdo vyvěsil falešnou výstražnou vlajku a nejde sundat dolů. Jaké to proroctví? To musí být tou ránou do hlavy. Ale jak jste to mohl předvídat? To musí být shoda okolností. Hej, Omluvte mě, strašně spěchám, abych viděl dračí tanec. Chci si udělat báječný snímek do soutěže, kterou pořádá můj fotoklub na Havaji. Lee, odvezte nás prosím do přístavu. Teti, do přístavu? Ale já mám hlad. Doufal jsem, že v hotelu něco zakousnu. Najíst se můžeme posléze, Villarde. Něco mi říká, že v Hongkongu není něco v pořádku. Nemůžu uvěřit, že jsem měl nehodu. Nikdy předtím jsem nehodu neměl.
Kde jsou všichni? V tuto denní dobu je přístav obvykle velmi rušný, ale všichni utekli díky výstraze před tím tajfunem. Část lana byla odříznuta, takže bez žebříku nemůže nikdo vlajku sundat. Někdo přeřezal lana, aby způsobil paniku. No. Nezdá se, že by se tady dalo mnoho udělat. Co takhle vrátit se do hotelu a okusit vzoreček té gurmecké kuchyně? Vynikající návrh, Villarde. A také se ohlásíme u kapitána Gedvola. Teď by již měl být zpátky z nemocnice. Lee, odvezte nás prosím do hotelu. Lékař pravil, že zranění vaší hlavy je nepodstatné. Ano, dal mi nový zdravotní průkaz a poradil mi, abych si dával pozor na rikši. Nechtěli byste se mnou poobědvat? Oběd? Samozřejmě. Umírám hlady. Vynikající, setkáme se v hotelovém salonku. Jen pošlu svého komorníka Harolda na nějaké pochůzky. A moje žena Melissa se k nám také může přidat. Měla by se brzy vrátit z nákupu. A tam je již Harold, omluvte mě prosím. Podle tohoto průvodce můžeme v expozici Muzea kachních pokladů spatřit nefritový náhrdelník za $1,000,000. Slečno Melardová, inspektore kachňáku, dovolte, abych vám představil moji drahou manželku Melissu. Je módní návrhářka. Jsem velice potěšena, že se s vámi setkávám. Přijeli jste se podívat na svátek dračích lodí? No ano, proto. Kvůli tomu a kvůli jídlu. A prohlédnout si památky. A vy? Já dávám přednost nakupování, obzvláště nefritům. No ano, ano, miláčku. Narazil jsem do slečny Melardové a jejího synovce na ulici. Lépe řečeno, oni narazili do mě, tedy v rikše. Má na hlavě ošklivou bouli. Neboj se, miláčku, jsem v pořádku, ale zvláštní bylo, drahá, že po tom úderu jsem něco předpověděl. Něco předpověděl? Jako co? Děje se něco, kapitáne Gedvole? Miláčku, stalo se něco? Máte nějakou další předtuchu? Přesně za 5 minut bude 12 hodin. No, to bych předpověděl dokonce i já. Někdo přeřeže úvazná lana slavného restaurantu u plovoucí kachničky a vypustí jej nezakotvený do přístavu. Restaurace u plovoucí kachničky? Asi bychom měli informovat strážníka Pintaila. Až se najíme. Co to má všechno znamenat? Další z předpovědí vašeho manžela. Villard a já to ihned prošetříme. Opravdu? Lee, musíme se dostat k restauraci u plovoucí kachničky a pospěšte. Už svému řidičskému umění nevěřím, už nechci jezdit rychle. Jsem si jista, že uděláte, co je ve vašich silách. Tatičko, jelikož jdeme do restaurace, mohli bychom se najíst, až budeme tam. Potopíme se! Restaurace u plovoucí kachničky pluje do moře, potřebujeme všechny záchranné týmy, rychle! Ty kachny se snad ukvákají. Přesně jak předpověděl kapitán Gedvol. Musíme jim pomoci. Mám to. Villarde, vydrž. Připevním to lano. Pomoc! Pomoc! Vydrž, Villarde, nebude to dlouho trvat! S dovolením lidí, fotka téhle restaurace odplouvající na volné moře by mohla být doma opravdovým vítězem ve fotografické soutěži. Focení můj koníček. Jsem tu s týmem havajské dračí lodě. Zítra závodíme. Díky bohu, že jsi v pořádku, Villarde, a restaurace také. Dobrá práce, inspektore kachňáku. Dáme si oběd, tetičko. Konec konců stojíme přímo u restaurace. Podívej, tady je pro vás. Tohle je jedno z lan, které pachatel rozvázal, aby restauraci uvolnil. A je to šedý pro vás. Slečno Malardová, manažer restaurace by vám a inspektoru Kachňákovi rád osobně poděkoval za vaši pomoc. Jsem vám velmi vděčný. Jste vítáni jako naši hosté, kdykoliv se vám zachce. Opravdu? Co třeba teď? Vlastně někdo z našeho hotelu, kapitán Gedvol, mě varoval, že je restaurace v nebezpečí. Tak ho prosím pozvěte na večeři také. To udělám ráda.
Bože můj. Velice se omlouvám, nedíval jsem se, snažil jsem se fotit. A nic si z toho nedělejte. Vadilo by vám, kdybych si vás vyfotil? Byl bych rád, kdybyste to nedělal. Jeděj, pozdě. Ale děkuju vám. Raději se vrátíme do hotelu Villarde a převlečeš se do něčeho suchého. Uhulí! A pak si dáme oběd. A Lee, jedete tak pomalu. Co se děje? Po té nehodě jsem ztratil všechnu sebedůvěru. Možná jsem nebyl určený k řízení rikši. Villarde, jak úžasně vypadáš. Kde pak si vzal ten kabátek? Lee mi ho půjčil, než mi uschne oblečení. Kapitán Gedwall! Vaše přetucha byla správná, úžasné. Naštěstí byla restaurace u plovoucí kachničky zachráněna, než došlo k vážnějšímu poškození. To se mi obrovsky ulevilo. Prosím, nepřipojíte se k nám s paní Gedwallovou k obědu? Mil rád, ale obávám se, že Melissa ještě nakupuje. Šéf restaurace u plovoucí kachničky nás všechny zve na večeři jako své hosty. To je od něj milé. Ale já nebudu moc jít. Bohužel dostávám na plovoucích restauracích mořskou nemoc. Víte, přemýšlel jsem o vaší nové objevené schopnosti. Budete schopen předvídat i čísla do loterie? O, Villarde, mluv vážně. Nezapomínej, kdo jsi. Já mluvím vážně. Promiňte, kapitáne Gedwalle, musím se vás zeptat na pár otázek ohledně toho incidentu s restaurací pro policejní hlášení. Ale samozřejmě, posaďte se, prosím. Rád bych věděl, jak jste schopen tyto události předvídat. Od té chvíle, co mě srazila ta rikša, když jsem se uhodil do hlavy, já nevím. Jen tak se mi promítají v hlavě obrazy. Je to jako... Co se děje? Je to nějaká další přetucha? Za 5 minut budou přesně 3 hodiny. V tu dobu někdo vypustí pneumatiky turistických autobusů na Viktorijně bazáru. Způsobí to velkou dopravní zácp. A jelikož jste se minule nemýlil, půjdu to radši zkontrolovat. Pojď, Villarde, jdeme vyšetřovat. Raději se porozhlédneme po stopách, Villarde. Půjdu tudy. Ty jdi tamtudy. Možná najdu i nějakou svačinku, zatímco vyšetřuji. Oh. To budou výborné fotky. Velice podezřelé. Ten turista se stále objevuje na místech činu. To by mohl být ten nástroj, kterým vypustili ty pneumatiky. Kam šel? Nějaké stopy, Villarde. Sledoval jsem toho turistu s foťákem a našel jsem tohleto. O, ano, zajímavé. Čepička od ventilku a jehlice, která by mohla vypustit vzduch z ventilku těch pneumatik. Měla bys je schovat do svého pletení k té druhé stopě, ke kousku toho šedivého provazu. Musíme do sebe přestat takhle narážet. To bych řekl. Hezký den. Na té kachně je něco, čemu nevěřím. Villarde, nemyslím si, že by tě do té vody schodil schválně. Moje pletení! Musíme ho zastavit! Lee! Musel mě slyšet mluvit o důkazech ve tvé tašce s pletením a vzal nám ji. Sledujte tu rikšu, je to naléhavé. A jeďte co nejrychleji, Lee. Věřím na vaše řidičské schopnosti. Pro vás, slečno Malardová, budu se snažit. Skvěle, Lee. Dorazili jsme dříve, než ten, koho jsme sledovali. Promiňte, pane. Vy jste odnesl moji tašku s pletením. No, promiňte, příšerně se omlouvám. Děkuji. Mohl bych si vás vyfotit s tím drakem na hlavě? Ne! Jej, je pozdě.
budu tu kachnu sledovat jako ostříž. Zítra ráno, přesně v 10 hodin, v průběhu závodu, bude několik lodí zničeno. Propukne nepokoj a dračí festival skončí katastrofálně. Jak to vidíte? Kdo je za to zodpovědný? A já to bych chtěl přidáno. Šéfe, musíme to zarazit. Ještě se nespletl. Zítra pošlu k dračím závodům veliký sbor policejních sil. Teti, budu tajně sledovat toho týpka, ano? Willarde? Dobrá práce, teti. Rozpoznat, že jsem pod tímhle převlékem já. Budu takhle sledovat podezřelého, kamkoliv půjde. Vážně by ses měl najíst, Willarde. Já vím, teti. Poprosil jsem číšníka, aby mi přinesl večeři přesně v 8, ale teď radši ti. Nechceme přece, aby nás někdo viděl spolu mluvit. A dobře. Tak tedy dobrou noc, Willarde. Dobrou noc, teti. No. Dobré ráno, inspektore Kachňáku. Psst, číšníku, nepřinesl jste mi včera mé jídlo. Inspektor Kachňák, tady jste. Přišel jsem včera večer, ale nepoznal jsem vás. Tady, přinesu vám nějaké toasty. To mám štěstí. Jediný, kdo mě nepozná, je ten jediný, kdo chci, aby mě poznal. No, děkuji, to bych byl rád. Ale pospíšte si, možná budu muset brzy odejít. Já se snad nikdy nenajím. Musím Willardovi připomenout, že se musíme jít před odjezdem podívat na ten vystavený milionový nefritový náhrdelník. Šedý provázek, jehlice a moje výstřižky. Proklatě. Záhadná podobnost. Velice zajímavé. A je skoro 9 a kapitánova předtucha je na 10 hodin. Promiňte, číšníku, snídal již kapitán Gedwall a jeho žena? Ano, slično Malardová, před hodinou se odhlásili. Paní Gedwallová říkala, že jsou na cestě do Japonska. O božínku. Lee, vezměte mě prosím ke strážníku Pintailovi, jak nejrychleji umíte. Pokusím se, slečno Malardová. Neuteče mi tak jednoduše, ne z místa jeho příštího kriminálního činu. Jsou strážníku Pintaile, vycházejí z muzea kachních pokladů s nefritovým náhrdelníkem za $1,000,000. Přesně jak jste předvídala. Zůstaňte, kde jste! Stát! Tataška, raději ho zastavím, než zničí ten závod. Ani nemyslet, co v té tašce je. Tak, a tvá špinavá hra je u konce, příteli. No. Co tu máš? Něco na dělání děr do lodí? Nebo dalekohled? Opravdový dalekohled? Nebo jen něco, co vypadá jako dalekohled? Opravdu funguje? Teti, vypadá kvůli něčemu ustrašeně. Hej, hoho, kapitán Gedwall, Melissa! Co on tady dělá? Omlouvám se, že jsem sem vpadl neohlášeně, ale tetička vypadá, že má na břehu naléhavý případ. Kdybyste byl tak láskav a vyhodil mě! Inspektor Kachňák je ten nejlepší a nejodvážnější kachtektiv, co jsem kdy viděl. To je můj synovec.
Kapitáne Getvole, jste velice známý zloděj a podvodník. A toto jsou vaši komplicové. Ale jak jste... Mám velmi rozsáhlou kolekci novinových výstřižků. A po jejich prohlédnutí jsem vás poznala na jedné staré fotografii. Dobrá práce, Villarde, přivést ho před spravedlnost. A byl jste přesně na správném místě. Jste geniální zastavovač kriminálníků. No, děkuji vám. Tetičko, strážníku Pintejle, není nad to, když pomůže trochu detektivní intuice. Nevěděla jsem, že to tam je. Strážníku, dožaduji se propuštění, jsem jen módní návrhářka. Netušila jsem, co se děje. Přesně naopak, Meliso. K tomuto klobouku navrhnutému vámi je přidaný kousek provázku. Ten provázek je z výstražné vlajky varující přístav před tajfunem. Všimla jsem si, že jste ho měla na tiskové konferenci, abyste zakryla fakt, že jste ztratila na bazaru jehlici, kde jste ji použila k vypuštění pneumatik. Vždy se mi zdálo divné, že měl Lee nehodu až potom, co zpomalil. Je výborný řidič s úžasnými reflexy. Pronásledoval jste nás, abyste nahrál nehodu s rikšou. Celá ta věc je podvod. Nebyla to moje vina. Děkuju, slečno Malardová, jsem tak rád. Stále mám čistou kartu řidiče. To rozhodně máte, Lee. A kapitán Getvole to udělal, protože mě poznal v hotelu. A bylo mu jasné, že když získá důvěru moji i Villarda, spíše se mu podaří upoutat pozornost policie. A když jsem viděla Harolda v hotelu, měl na sobě šedé sako, které přesně odpovídalo barvě provázku, co jsem našla u restaurace u plovoucí kachničky. Potom bylo podivné, že kapitán Getvole pokračoval s předvídáním, jež zajímalo policii. To vše byl plán, jak poplést policii a muzeum nebylo tak chráněné v době loupeže. Ale pravděpodobně nejpodivnější věc je, jaký asi kapitán námořnictva by měl mořskou nemoc v plovoucí restauraci. Když tohle kapitán Getvole řekl, byla jsem si jista, že je podvodník. Ale potřebovala jsem důkazy na podporu mojí teorie. Vsadím se, že tahle fotka mi doma zaručí vítězství v té fotografické soutěži. Odveďte je! Skvělá práce, slečno Malardová a inspektore Kachňáku. Zachránili jste ten nefritový náhrdelník. Já mám hlad. Největší úspěch bude vypátrat restauraci v Hongkongu. Lee! Potřebujeme se dostat do nejbližší restaurace. Tohle je případ nouze. Samozřejmě, slečno Malardová, a nebojte se, šlápnu na to! Na české verzi spolupracovali.